废话。Neporadím to zaostřit a... cenu první, víš? A to nelítuju, že mám kýka, to je jedno. Já jsem nějaký zdravé. Tak oni to mají, ale od těch tři lidi. Tak já je znám z Loňska, že? Když jsem měl naproti něm první kýta. Učitelné bloku a mi to fakt nějak moc nejde dneska. Mě dojebal ten Calvados, mě dojebal, ty vole. A tak vole, bohu, vole. Čo, já jsem... Ty, čo, mu to nahrál, no? Dal jsem se pořádku s náma. Jo, jo.